Jan Váňa z šachového klubu Tachov je vícemistrem České republiky v rapid šachu. Skvělého úspěchu dosáhl na republikovém šampionátu mládeže do 14 let, který se konal v polovině září v Praze. Ambice prý byly daleko skromnější. Stříbrná medaile tak byla pro všechny velkým překvapením. Čekal jsem, že bude tak do 10. místa. Bylo by to tak nějak normální. Ale vybojoval úplně úžasně. Hrál jsem tam poměrně dobře, i když měl jsem tam pár partií nějakou výkyvu, ale jinak dobrý. V Honzově kategorii startovalo celkem 42 závodníků. Tachovan byl nasazen až na 19. místě. I přesto za sebou nechal věčného krajského rivala Sklatov i další silné hráče s poměrně vysokým elo. Konkurence byla velmi silná. Byli tam hráči z celé republiky, ti nejlepší. Myslím si, že by to nevynechali, když už mají jakou příležitost. A bylo to těžký hodně. Určitě, určitě velký úspěch, protože ta konkurence tam byla velká. Ono v Tachově se toho moc nehraje, ale Liberecko, tam prostě Morava, Frýdek Místek, tam jsou velice silní základny a hraje se liga žákovská, extraliga. To my tady už další dobu nemáme, protože dětí je málo. 11-letý Jan Váňa hraje šachy už od svých 5 let. Tehdy ho prý zaujal hlavně název této hry. A bratr mi ukázal, jak se táhne jakou figurkou, tak jsem si říkal, že bych to mohl zkusit. A maminka mě přivedla na kroužek a oblíbili jsme se si s panem Truxou a dotáhli jsme to až sem. Teď čeká Honzíka mistrovství Čech v Hrnkovicích. Jsou to vážné partie, které netrvají 2x30 minut, že jo, jako ten rapid. Je to jedna partie denně, hraje se tam hodně, hodně dlouho. Je to náročný a postupuje se o teď prvních, já nevím, 3, 4 podle toho, podle věkových kategorií postupuje se na mistrovství republiky. Co se týče dalších aktivit šachového klubu Tachov, na konci září organizoval zahajovací turnaj letošní série Ampér, což je krajský přebor mládeže v rapidšachu. Zúčastnilo se ho téměř 40 malých šachistů a šachisték. Dělali jsme to v dlouhém újezdě, protože tam je kulturní dům, stoly, místnost, to velká, prostě je tam pěkné prostředí. Mládežnická základna zdejšího šachového klubu není v současné době nijak početná. Děti je doslova jako šafránu. Přestože oficiální nábor už proběhl, mladí šachisté mezi sebou rádi přivítají i další zájemce. Hlásit se mohou děti předškolního i školního věku. Stačí přijít s rodiči přímo na některý z tréninků, které se konají ve sportovní hale. Může přijít sem na trénink. Začínáme v 15:30, jsme tady do 5 každý pátek.